Vítejte. Pro milovníky máku mám dnes připraven recept na šumavský makovec se švestkami. Je to takový závin v bábovce. Recept je ze sešitu extra edice Helenčino pečení Velký návrat máku. Smícháme mouku se sušeným droždím. Přidáme vanilkový cukr, moučkový cukr, sůl, vlažné máslo, teplé mléko, rum, vejce a vypracujeme hladké těsto. Necháme na teplém místě a přikryté utěrkou asi hodinu kynout. Mák svaříme s mlékem, moučkovým a vanilkovým cukrem. Přidáme rum, pomerančovou kůru a skořici. Vykynuté těsto rozválíme. Tři čtvrtiny těsta potřeme makovou náplní. Na okraj těsta po celé délce naskládáme sušené švestky. Svineme do závinu, který vložíme do bábovkové formy. Necháme ještě chvíli kynout. Pečeme ve středně vyhřáté troubě asi jednu hodinu. Po vychladnutí makovec vyklopíme a pocukrujeme. Sešity s medem, mákem, tvarohem, bábovkami a záviny lze koupit pouze na mém webu. V knihkupectví k dostání nejsou. Odkazy najdete v popisu videa. Těším se na vás příště, mějte se krásně a pečte, tvořte, bavte se.